Taťku, taťku, co to bude? Vyndávám naše miminko, naši žabičku. Co to bude, až to bude? To naše žabička. Co říkáš? Nádherný. Nádherný ve městě. Procházka, pohodička. Akorát jsem vysušená jako treska, dala bych si nějaký pitíčko. Jsi celkově jako trochu sušina. Ty vole, taková vysušená. To je starobou. Šušenka. Žubu, ty vole, ty důchodčí. To je stáří. Na 50. Starej. Jako hezký odpoledne. Vypustili jsme droníček. Máme spoustu hezkých záběrů. Jo? Je to pěkné. Načuchali jsme se trochu zdravých čůránek. Krásný, tady je to hodně žebrácký. Naštěstí tady nejsme autem. Takže nám ho nikdo neodře. Nikdo. Tak zpátky do Pingodosy, kamarádi. Další nákupy. Jsem zvědavý, jestli tam potkáme našeho známého, jestli třeba tam třeba na nás čeká. Kamaráda. Náš kamarád. Ale nemáme s sebou děti tentokrát, takže... Naťu. Nemáme s sebou. Takže budu muset tady... Náťa, která přitahuje všechny zakreslí. Budu muset do majinky trochu strčit, aby něco upustila. O, to by všichni utekli. O, náš smrádeček oblíbený. Jsou rybičky. Co říkáš? To jsou rybičky. Já vím, že jo. Protože to miluju, to je krásná vůně. To jsou ponožtičky. Přidali kasy. To je upgrade. Tak to tady ještě nebylo. Jo. Tak to je teda. Tady jedou bombice. Četl jsem, že tady ten bolo místní, to je zajímavost. Tady ten jejich místní bolo, který vydrží tisíc let. Až rok. Ano. Bezproblémově. No. A je jako medovej něco. No. Tak přátelé, vůbec to není medový, ale je to, pozor, lásko. Je to melasa. Je to melasa. Tato tady vidí melka. Takže tak, takže ty jsi to uhodla. Ale tady koupíme určitě nějaký hrnečky, ne? No, jako který myslíš, takovýhle? To je na kávičku. Ne, asi. A proč to chceš tohle teďko? Já nevím, koukala jsem, jestli teď to nepotřebujeme. Je, takže my máme tenhle? Ne, ani jeden z nich nemáme, máme no. Jiný. Takže si tady vezmeme. Tady si koupíme hrnečky, no. Dobrý? Good. OK. Jdeme si koupit snídani. Café da Mania. Nekoupíme si Anonu? Já bych si koupila klidně Anonu. A Merekužu? Anona. Regional. Merekuža. Merekuža. Roxo. Oni mají víc druhů, pamatuješ? Hele, tohle je banána park. To není, ne? To je něco jiného. Dobře, ale to jsou jiný, ne? Tak se v tom vyznej. A pamatuješ na tohle? To bylo taky dobrý. Já bych vzal Anonu. Já bych vzal taky Anonu. A vzal bych od každého, bych ochutnal. Mě to maté ty druhy. Tady ty jsou takový měkčí, ale vzal bych je. Já bych si vzal taky, tak vyber Anonu. No tak prostě tuhle jednu vezmu, to je na kusy, ne? Já to ne. Jo. Kilo. Aha. Tam zváží na pokladně. No tak takhle. Kuba, ta je úplně tvrdá jako beton, to bude odporná. To musíš vzít tohle. To nevím, to nemusí. Ta musí být měkoučka. Musí je měkká. Je tohle, to jsou tady jako skála. Tak ti bych tě mohla praštit do hlavy, ale tak.
To nebudeme kupovat, protože to je tvrdý. Jo? To bude hrozně hnusné. To musí dojít na slunčku. No, to je hrozně hnusné. To jsou ale. To jsou vymoženosti. Dva druhy Mereku, že kdo by to čekal, tak dělej. Do it. Ale zvážen už to je, takže to je dobrý. Jo, tady mají kuřata. Krásný, to je jedna tekla. 212 tam dala asi, ne? Jedna tekla, no tak vidíš cenovku, ne? A druhá tekla. Krásně jsi to tam zvládla. Dej tam ty naše tekly. Tekly jako tekla, no? No, říkám, tekla. A tady místní specialita, espáňa. To musíme zprobovat, mám. Kaniče nebo nějaký? Jo, jo, musíme ochutnat. Ty vole, taky na ten kontrol. All of this, ty jsou ale krásy. To ale, sám se tím, málo. Ajdám. Já nechci žádný ajdám. Tady mají lepší. Ajda, ty král, pane, hodně tam měl totiž tam u toho pultu. No tak tam pojď. Jdeme na pult. Takhle nakupujeme, to je klasika. A ještě mi z toho padej gatě. To je náročný. To bude tady jenom. Tam nějaký vybereme, pojď. Ty? Tady ne, tady mají tam, tady ne. Tam, co jsme byli. Nakup příšerný, trvalo nám to asi hodinu. Nakonec jsme koupili úplně nesmysly a zjistili jsme, že vlastně ještě potřebujeme koupit vodu, protože tady se voda nepije z kohoutku. Nebo aspoň to nikde nedoporučujou, takže se pronesem, tyhle. Takže náš slavný nákup. Váha, váha, sýr a dva hrnečky. Ty vole. Pozor, chorizo. Chorizo. A ananas. A marékoža. Krása. A je po. A vyrážíme. Vyrážíme. Zpátky na hotelu. Opláchneme. No, apartamento. Opláchneme se, lásko, že? Ž? Opláchámoš, oblišejoš. A večeře. Na chvilku se natáhneme. A teď ještě nevím, kam si lehnu. Na kterou postel? A ty vole. Nebo gauč. Teď bude stíneček všude. Nemůžu, už mi bolí tak ruka levá. Mám ji vytahanou. Po 5 cm delší než pravá. A ještě nás to čeká pěkně do kopce, takže... A to máme auto. Už nevím, proč jsme se půjčoval, když to taháme tady ručo, půjčo. Vejď, lásko. Tak hurá do kopce. Tak, došli jsme na naší hospodu, kterou jsme si zarezervovali na opět přes Fork. První večeře na Mariskeira, Tropicana. A těšíme se, jdeme na ryby. Jdeme na ryby. Je to jdeme rybařit. Je to rybárna. Jdeme rybařit a co si kdo uloví, to má. Fotíš nebo co děláš? A fotíš nebo co děláš? Takže lásko, jdeme na to. Fotíš takže nebo natáčíš? Máme předkrm, viď? Takže to předkrm. Je to předkrmek. Je to krásný. Jsou to shrimps. V sáčku, v místní restaurace. Ano. Dali jsme si k tomu víno, viď, řekni. Tady vytahuju. Bolo de caco. Tradiční chlebíček, který je plněnej máslíčkem s bylinkama. Nádherný, nádherný. Je nádherný, krásně voní. Plný laktózy, nádhera. To pořešíme. To vyřešíme přímo hned. Jedeme, starter. Je to starter. Já už tě natáčím, Milanku. Tak pojď se na to podívat. Takhle olivový olejček, ale nepřádi to, to zaostří. Ani to ostří. Takhle se to namočíme. Remember to wash your hands. Řekni, jak je to výborný. Every time you've been around playing with friends. Remember to wash your hands. Remember to wash with soap. Remember to wash with soap.
je to kanice. Ukáž jí? A my jsme ji viděli tady vedle, chcíplo. Byla tady přejetá autem. Někdo ji přejel. Je to jako je to u nás kanice. Kočka. Já jsem úplně natěšený, já čekám. A do ráda, ukážu ti, jak vypadá. Jo, do rádu tam nahoď, ta je hezká, no. Ale to už jsme měli v Merkádu, jsem na ní koukal. Ta je tady totiž klasická docela. Je možan zlatý, pozor. Tak ukáž. Doráda je možan zlatý. Počkej, to není tamto, to je jiná. Dej blíž, to není vůbec vidět. Dotkni se. To je moc blízko. Dobrý, hele, jdeme, jak to máme teplý, jo? Ale vypadá to teda super pěkně. Jo, hranolky jsme nechtěli, ale to nevadí. Nevím, kdo to jdeme stojí, pozveme tady ještě nějaký kámoši z ulice asi. Je to tak asi čtyřnásobný množství, co bych si normálně dal. Takže pak ještě si popovídáme o ceně. Já si dám do rádu. Asi celou. Jako voní to krásně, jo? Voní to nádherně, je to čerstvá fishy, ale svakanec. Nařízni to, Bobby. Krásná rybička. Fresh. Už je nechcem. Už ji hodím sobě v parku. Moká. Žádný kostičky. Tak co? Šlo by? To tady sežeru, i kdyby jdeme, měla sedět do půl. Už nechci točit, já chci jíst. Bylo toho pro 4. Za mě. Přesně. Která byla nejlepší? Lásko, pojď mi něco povědět. Za mě byla nejlepší Doráta. Pojď mi povědět. Za mě byla výborná Doráta a druhá byla taky dobrá, ale byla taková tučná. Hlavně nám tady zbyly hranolky, které jsme nechtěli. A zelenina teda byla výborná, ale vlastně se to nedá sníst. Takže... To výborný, ale výborný. Asi takhle, možná kdybychom si nedávali starter. Co? Cože? Mě nechci napovídat, ale největší překvapení bude cena. Jo, to cena. Já vím, že... Ano, největší překvapení bude cena, protože jsme sem přišli na nějaký menu. A když pak člověk přijde do restaurace a vytáhnou ti tác s čerstvýma rybama, řeknou, co byste si dali třeba tuhle, nebo obě, nebo tamto, bez ceny. Tak nakonec si vybereš tutu. A... Lásko, řekni, tutu. Tutu? My jsme si vybrali tuty dvě. A pro všechny na, ostatní tyhle. Na to ukážeme asi potom na ostatní. To zhodnotíme venku, ne? To je klasický už takový. To už je na YouTube zlidovělý. Hodnocení venku. Zhodnotíme to tady, protože už ten prostane táta, já si vezmu foťák a natočím moje bombí. My jsme se podpotáceli přežraný úplně. Já to typuju na 2 kg masa. 2 kg masa. Jako cca 2 kg, bych to viděl. 2 kg masa, ale předtím ještě předkrm, že jo, samozřejmě. Jo, tak včetně předkrmu 2,20 kg. Asi tak kilo přílohy jsme nechali, aby odnesli ze stolu. Hrozně se divili, že jsme to nesnědli. Jo, brambory ale... který jsme nechtěli teda. Pravda je, že jsem si říkal, že ty hranolky jsme mohli i vrátit, teoreticky. Ale nakonec jsem rád, že jsme to nevrátili. Protože jsme jich pár snědli a nebyly vůbec špatný. Nebyly vůbec špatný, bylo to fakt jako super. Včetně zeleninky, která byla taky dobrá, grilovaná. Velký překvapení potom samozřejmě bylo, na co jsme jako hodně čekali, na účtenku. Cena byla dost dobrá a byli jsme... Takže pozor, jo, pozor. Teď je 109 na... euro. 109 euro. To je jako super zadarmo, mi přijde, takže jsme nechali rýško, což... jsme rýško ještě 20, takže to bylo 130 euro. Takže úplně cajk. Za úplně super, fresh čerstvou rybu, perfektní krevety, 2 přílohy, 3 přílohy, protože ještě jsme měli chleba, víno, vodu, přežraný pupky a super cena. Takže 130 euro, prima. Vámos. Ještě bych chtěla upozornit na svůj maďarský style oblečení. Štíkatá bunda. Správná horálka. Protože štíkatou bundu nosí všichni domorodci, jakmile padne trošku soumrak, tak podle toho, nejenom podle výšky asi tak 140 cm, ale podle štíkatý bundy se poznají místní obyvatele. Takže já už zapadám tady.
Jseš krásná, ale máme ponču. Natočili jsme si super ponča bar. Ano, ano. A teď otestujeme, jestli je stejná, jako když jsme kupovali, nebo respektive kupovali. Když jsme ji vyráběli v našem díle. To voní jako fantasticky. Úplně tím voní úplně přesně tak, jako vonila v Enotelu. Jo, protože když se koupí v lahvičce, že jo, někde prostě v Merkádu, tak je hrozně silná, je hrozně cítit jenom tím bílým rumem. Ale tady, tak ji okoštuj, lásko. Tak já to do sebe jdu chrstnout. Okoštuj, jaký to je? Je to ono? Je to síla. Plný rumu. Jdem to ochutnat. Ale vlastně pak ta koncovka je hrozně ovocná. Ten začátek je hrozně rumový, ale koncovka je hrozně ovocná. OK. Hrozně dobrý. Tak jdem na to, já mám taky chuť. Výborný. Mandarinky cítím. Mandarinky hrozně. Jedna shooting. Jdeme na to, perfektní. Takže, jak vidíte všichni, ponča vypitá, nálada se stoupá a jdeme na noční procházku. Hudba jede, ano. Přispěli jsme muzikantovi, ten náraž do Květníku a my postupujeme dál do města. Krčíme s tátou. Já bych šel horem, lásko. Okay, pojďme horem. Jo, tak jo. Možná. Dneska jsme tady už dětem koupili výslušku, zelený čaj s jahodama. Už se těší. Natálka psala, ať už se vrátíme prý domů, že má na něj hroznou chuť. Tahle krásná ulička tady. Už jsem to zjistila, je to pozdně gotický kostel a jmenuje se Seefuschal. Oh. Lala. Tak to je taková jako slabá informace trošku. Tak je to tam všechno v portugalštině, takže asi těžko si vycucám něco z dalšího zkusu. Pojď, lásko, přicházíme. Jdeme. Noční funčál je prostě nádherný, řekněme si to na rovinu, i bez vánočních ozdobiček a cingrlátek. Ta atmosféra je prostě nádherná tady. A hrozně to tady žije, je tady hrozně turistů. A je to asi jako všude na jihu, prostě lidi vylejzají večer ven, jdou se bavit, jdou se naspat do hospod. Je tu i spousta místňáků, který se tady pohybují i během dne a obrážejí všechny kavárny a je to tu fakt krásné. Kam vede tohle? K jeřábu. Přesně, tady to k jeřábu. Koukej, tady je ty krásné zády. Nádhera. A takhle to tady žije. Noční funšál. Multikulturní centrum. Všichni národy světa. Všichni se kámoší se všema.